Ahoj lidi, vítejte u mého dalšího videa. Jsem rád, že jste příznivci mého YouTubeového kanálu Já a moje mašina. A nyní pro vás mám dneska skvělou věc. V podstatě nákup roku, který jsem provedl tento rok. Vždycky vyhlašuju 1 až 2 výrobky, ale vlastně nevím, který je ten správný. A proto prosím do komentářů, abyste sami řekli, který je ten pravej. Mám tady 2 věci. První věc jsou tyto boty, které jsou naprosto geniální, koupeny v Děčíně za pouhých 129 korun. Na vodu, do skal, anebo do důvodu důchodců. Bezvadná věc, plavou lehký a vydržej zhruba asi 15 let. No a pak mám tady druhou věc, kterou jsem objevil právě na motopouti. A dívejte, mrkejte na to. Už jste to určitě viděli, zažili. Teď si na chvilku položím telefon, páč to spojím. Já videa zásadně, prosím vás, pěkně nestříhám, protože to neumím. Napojím tady k baterii. Stálo to v akci 300 korun. Teď si to můžete dát klidně i na mašinu. Připevnit si ten konec, jo, kam potřebujete. A když je velký horko, podívejte, takhle si to tady připevním. Když je velký horko, tak to sepnu. A jestli jste spokojení, dejte nějaký ten likér, a nebo si dejte v hospodě nějaký odběr. Ahoj.